tady je soused! Je tady! Je tady! Secret Neighbor je speciální halloweenský mod, kde hrajete se 6 dětmi. Problém je takový, že jeden z vás je soused, který vás musí všechny lapit. A úkol dětí je sehnat několik klíčů, abyste odemkli dveře od sklepa, kde najdete nějaké tajemství. Opakuji, že se jedná o multiplayer, takže to může být pořádná pecička. Ta plná hra Ahoj sousedé, ta původní kampaň mě vůbec nebavila, ale právě mi na e-mail přistál klíč k této alfě a řekl jsem si, že to zní podobně jako Dead by Daylight, akorát v Ahoj sousedé kabátku, a to nemusí být zas tak úplně špatný. Máte tady přímo i různé schopnosti, ať už na souseda, anebo za dítě. Sergej už tady mluví do voice chatu, Sergej ahoj. Já jsem si ho radši vypl. Protože natáčím a já jsem zapomněl dát ready, už mě tam asi seřvávají děti malé, já se omlouvám prdci, omlouvám se Štěpáne, Franto, ale už to započneme. Takže opakuji, máte tam 6 dětí, ale jeden z vás je převlečený soused, který vás chytí za pačesy a schová do sklepa, a pokud hrajete za děcko, což teď hraji, musím najít všechny klíče společně s ostatními a zjistit, kdo je tajný soused. Ano, protože vy ho tady můžete i zabít, pokud se nepletu. Počkat. A, dobrý. Tady je nějaký moc potichu audio. Takže, máte tady i nějaký náčiní, jako třeba z baterku, kterou si zapneme. A pak tady máte bedny a další věci, které můžete hodit po sousedovi, pokud máte podezření, že to je on, to daný dítě, a potom ho můžete nějak zabít. K tomu jsem se ještě nedostal, ale možná tentokrát ano, vy tady můžete i zablokovat ty dveře židlí, když najdete nějakou, a musíte právě prohledávat úplně všechno takhle rychle, můžete tady i zaposilovat rovnou, ať neskipujete leg day. Tak, trampolína tady asi už nic zajímavého nebude, ale jak jsem říkal, ten klíč může být opravdu všude, tady to audio je nějaký podivný. No dobře, půjdeme o patro, víš, co to je tady? O, to je nějaká vzácnost, tak víte co? To stane případně souseda na dlouhou dobu. Tady je nějaká botanická zahrada, ale já už bych preferoval nějaký klíč. Tady nic, tak v amnézii, samý šuplíky, ale nikde žádný klíč. Tady máme i páčidlo, tady máme kladivo, tady máme plno skvělých věcí, tady máme i zbraň střelnou, což je raritka opravdová. Ale teď nevidíme na cestu. Můžete tady vzít bednu, všechno, ale opravdu jsem nenašel ještě ani jeden klíč, což on může klidně být soused převlečený, to nevíte, děcka, takže to je adrenalin. Já bych se možná bez té baterky obešel, tady můžeme ještě skočit dolů, tady můžeme využívat skvělý zkratky. Takže tady nic, tady opět veliké hovno. A tady je klíč, ale víte co, já asi obětuju baterku, protože já bych chtěl si nechat tu střelnou zbraň. A máme jeden klíč, takže teď musíme jít úplně na začátek do té velké místnosti, do té přecíně, nebo co to je. Protože právě tam jsou ty tajemné dveře. Ono, je to poměrně rychlý, musím říct, že tady všechno rychle projdete a otevíráte, ale tady už je to. Nemusí být soused, on to po mně hodil parťák, protože může mít třeba z podezření, že já jsem soused jeho plesnivý, mrzutý, jednonohý. Tak, tady bychom měli být v té hlavní místnosti, pokud se nepletu, ne, tady je knihovna, ještě musíme jít dále a tady už jsme v té hlavní místnosti, hrajeme tady s nějakým Polákem a já taky odemknu. A potřebujeme ještě modrý a červený klíč a máme to a zvítězili jsme. Takže vím, že ten Polák není soused, protože odemkl dveře, anebo schválně odemkl dveře, abychom si nemysleli, aby se neřeklo. Já radši si vezmu do ruky tu brokovnicu dětskou, která asi, že asi nějaká nerfgana. Takže nic
Samá voda. Zasažený křižník, ne nic. Na toho mám podezření, že by to klidně mohl být soused. On se musí prvně proměnit, pokud se nepletu, a až pak vás může chytit. A jestli se ke mně bude, jestli se bude chovat přitepleně a bude neustále blízko mě, no tak ho střelím. Z otočky, takhle se otočím a pak ho střelím, že? Nekompromisně. Takže, Sergej vypadá docela jako rozumný chlapík. A já myslím, že možná už jsme prošli všechny místnosti, možná ne, ale jak říkám, prohledává se to opravdu rychle. Tady máte ještě nějaký míč, tady může něco býti a není tam vůbec nic. Sergeji, get the fuck... Aha, a ty jsi jako soused? Je to soused, protože on má u sebe ten skener takový a ten skener má jenom soused, pokud se nepletu, ten skener na ty děcka. Takže ho zabijeme. A teď popravdě nevím, jestli to byl soused nebo ne. Možná byl, možná ne. A já myslím, že už nemůžu vystřelit, že to má jenom jeden náboj, takže si vezmu... Aha, ale on měl zároveň i baterii, takže možná to nebyl soused. Ale proč mi stanul ten debil? No, takže tohle to pravděpodobně, i když on měl ten skener, a to možná nemusí mít jenom soused. Teď si, no jako... To by asi hra skončila. Nevím, já jsem ještě žádnou hru nevyhrál, takže si v tomhletom nejsem úplně 100% jistý, ale když zabijete souseda, tak by asi měla skončit hra. V tomhletom případě tomu tak nebylo, takže se obávám, že možná jsme zabili nevinnýho. Škoda, že vám to nenapíše, nebo tak. Tak, tenhle ten je OK. Tohodle už jsme zkontrolovali, ten tam dal klíč, takže ten musí být v pořádku. Je to docela veliká místnost. Ve velkém domě, opravdu. Tady máme další flashlight, ale tady to chce asi opravdu komunikaci, aby si... Child broke into the basement, my jsme to otevřeli. Ale nezjistili jsme, co tam je. Nezjistil jsem, ale co tam je. Takže někdo to otevřel, vyhráli jsme jako děcka, což je super, ale chtěl bych si zahrát i za souseda, za toho jsem ještě ani jednou nehrál, zavři hubu Niklasi, prosím. Hrajeme opět za dítě, ale to nevadí. Takže halo, boty si asi brát nebudeme, to je zbytečný, já chci jít zase okamžitě nahoru, protože v té místnosti, kde jsme předtím našli tu zbraň, tak tam jsem našel tu zbraň pokaždé, opravdu pokaždé tam byla. Takže doufám, že tam bude i tentokrát, tady tenhle už je stanutý. Že by to byl soused, může to být kdokoliv, děti, takže tohle to je v pořádku, ještě to zkontroluju, samá voda a modrý klíč, takže já zahodím bednu, vezmu modrý klíč, ale nebudu ho mít v ruce, protože takhle by se na mě soused zaměřil a to nechci. Vy jste ho tady ještě neviděli, co vraždit, ale brzy už to uvidíte. Takže odemkneme to, super. Už jsou jenom dva zámky, poměrně rychlovka. Vezmeme to tady zase. Já potřebuju nějakou zbraň, takže já si vezmu tady ten hrnec od vaší babky klidně do ruky. Tak, vaše babka má hezké hrnce ve svém arzenálu, musím říct. Pozdravujte ji ode mě. Já to vezmu tady po schodech, protože tak se dostanu zase úplně do toho nejvyššího patra a to mám nejradši. Tam ten soused moc nepobývá. A bývají tam nejlepší šmaky. Bývají tam nejlepší odměny pro vaše ručičky dětské. Takže jak tam někdo je? Nebo proč to světýlkovalo? Tady to můžeme prohledat. Žádný klíč, tady máme akorát mléko, ale žádný klíč. Ještě tady, ne, to je miska pro psa. Ale žádný klíč, takže tady máme docela hodně věcí na otevření, popravdě. Vidíte, tady nahoru vůbec nikdo nechodí, takže já to využiju vždycky. Možná jsem tam ještě něco přehlédnul, dobře, tam je ještě nějaká tajná místnost. Zajímalo by mě, jak se tam dá dostat, ta hra je tak tajemná. Ajajaj, toho se trošku bojím, že je soused. Klídek, šéfe, klídek, já mu zkusím utéct a pokud poběží za mnou, tak to je soused Slav. Já mám trošku podezření a on, když má nějakou věc v ruce, tak když po něm něco hodím, tak se to odrazí. Vyhodím mu tu věc z ruky
ale zároveň prostě se ubrání, takže já se ho trošku bojím. Ty vole, je to soused, každým coulem, přátelé. Je to soused, takže si ukážeme teď fight? Ježišmarja, to se moc nepovedlo. Pojď sem! Já po něm ten hrnec hodím, děcka. Aha, to se nepovedlo, jo, tak povedlo. Tak ho musím jebnout ještě něčím, takže já si vezmu znovu ten hrnec a znovu to po něm hodím. Tak, já si vezmu dýni tady na obranu. A hned to po něm hodím, zase si vezmu tu dýňu, ještě jednou to po něm hodím. A takhle... Ne, tady je soused! Je tady! Je tady! Ten semažený kretén už jde po nás. Tak, ale tohle to není vůbec, ale vůbec dobrý. Takže podívejte si, vy můžete zablokovat dveře takhle krásně. Květiny mi moc nepomůžou. Jedině, že bych chtěl někoho požádat o ruku, než chcípnu. Tak, otevřeme si tady auto. Je tady opravdu hodně věcí k prohledání. Hodně místností a věcí. Já si vezmu kladivo radši. Super. Crow marks the key. Ano, po nějaké době vám takový havran označí, kde se nachází jeden z klíčů, což je skvělá věc. Sergej, já jsem si tak nevšiml. A on to otevírá, takže už nám zbývá poslední klíč, který je označený. Což je perfektní. Takže já možná budu ten, který... Aha, počkat, já už jsem ve špatném patře. Já vím, aha. Takže někde tady. No aha. Já to po něm můžu hodit? Já se obávám, že se... Já se poseru. A ne, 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 ne. Ne, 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 já zavřu tady za sebou, já mu rychle uteču. Takže Sergej je to, jo? Asi Sergej B, Sergej Barakuda. Člověk, který by byl tvář Ostravy, kdybych nebyl na světě já. Doufám, že mi teď teda neodpráskne, aby se z něj stala tvář Ostravy. Takže, snad nebude nic tušit, já si tady vezmu zase kladivo na něj. Vy akorát ty věci můžete házet. A on předtím ukazoval, ta vrána ukazovala klíč tady. Hej, Sergej! Hej, Sergej! Teď si nejsem jistý, on musí... Tak pojď, ne? Havran to teď ukazuje někde jinde, ten klíč. Ale tam už bude soused čekat. Dobrý den. Takže někde tady? Já si vezmu dvě kladiva pro jistotu, jedno nikdy nestačí. Tak, ano. Mám to. Mám to. Ne! Ne, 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 žádné takové. Doufám, že je pomalý jak čaj. Já doufám, že je pomalý jak čajovník, protože já tady mizím do finále. Já tady mizím do finále, pane sousede, podívejte se, jak jsme s ním vyjebali. Ale to není červený klíč! My potřebujeme ještě jeden. Sergej Bývole, neser mě. Proč to někdy hodí hodně a někdy málo? Já už ho potřebuju opravdu dojebati. Aha. Čím ho můžeme ještě dojebati? Ještě dýňou? Já se nevzdávám, Sergeji. Já... Aha, tak Sergej to není! Sergej to nebyl! Planý poplach! Sergej to nebyl! On to nebyl, soused! Já jsem ho zklamal! Dámy a páni, je to v říti! Skoro jsme vyhráli, já jsem si nevšiml, že tam byly zapotřebí dva klíče. Ne! Dáme si ještě jednu hru, ale musím říci, že mě to poměrně baví a nevím, proč tady... S námi je člověk, který se jmenuje Burák. Jo, blbý Burák, jo, blbý Burák. Teď je nějaká alfa. Jenom pro vyvolené, kteří dostali klíč. No a já tady mám masku ještě Jasona z pátku 13. Čekáme ještě na jednoho a půjdeme na to. Předpokládám, že je tady zatím ještě málo hráčů, protože jak jsem řekl, jenom vyvolení s velkým... Egem a inteligencí dostali klíč, takže ne všem se poštěstilo. Mně však ano, to je dobře, protože mě to i baví. Jo, a to jsem nečekal, že mě někdy Hello Neighbor bavit bude. Tohle to je dobré, je to svižné, sice si to dneska zahraju a už to asi nikdy nezapnu, ale těch 20 minut jsem si sakra užil. A to je dobré, a to je dobře. Ano, podívejte se, tady jsou věci, se kterými se můžete spavnout jako dítě, takže židle, já si radši vezmu židli místo bedny ze startu a baterii, a když hrajete za souseda, tak právě ten sonar
nebo masku, dýňovou masku, s kterou se můžete proměnit na dýni a tak dobře stojíte na místě. A s touhletou maskou můžete vypadat právě jako nějaký dítě. No ale právě ten sonar může mít jenom soused. Takže myslím, že jsme poprvé zabili dobře toho souseda, že to opravdu byl Mr. Neighbor. A ta hra automaticky neskončí, ale ještě musíte odemknout tu místnost. Dej ready, ať už můžeme hrát. Igry, ready a jdeme na to, dámy a pánové, doufám, že mě to hodí za souseda. Je tady šest dětí, šest hráčů. Takže máme nějakou 16,66666% šanci, že budeme soused. Skoro 17% šanci, že budeme soused. Což není tak hrozný, ale jsme opět dítě. Tak v příštím videu se nám třeba poštěstí. Takže není tady klíč, samá voda, takže musíme to trošku zrychlit, ten gameplay. Tak, samá voda, no jasně, zase nějaký děcko má zapnutý voice chat a v pozadí mu tam hraje nějaká telenovela, takže sice teď není asi ta správná chvíle na blokování dveří, ale já si je rád zablokuju. Tak jo, tady to prohledáme. A dobrý start, silný začátek, člověče. Já to tady ještě prohledám, dohledám, tady je nějaký alkohol akorát, tady nahoru, my můžeme skákat při sprintu, ale no to skákání je tady nějaký postižený popravdě. Tak, to je v pořádku, půjdu zpátky. Mu tam hraje fakt ale nějaká španělská telenovela. Yes, I have the key. Tak, ale chci další kýoš. Aha, tady bohužel není. Ani tady se nenachází, pod postelí pochybuju, čajová konvice v posteli. To jsme tady u Britu a podívejte se, druhý klíček. Takže musím říci, že teď máme poměrně štěstí. Já se ještě dobře neorientuju v té mapě, trošku už sice ano, ale ne, nevíme, on se ptá, ví někdo, kdo je soused, takže on je určitě soused, když se ptá, kdo je soused. Takže one key left, už potřebujeme fakt jenom, aha, kde, on se proměnil v dýni, já ho mám bez tak v ruce teď, ty vole. Vezmu si tady dvě dýně a padám. Ne, já tady nebudu pokoušet osud. Já jenom doufám, že je pomalejší. Aha, tady jsou zablokované dveře, bez tak jsem si je zablokoval já debil. Takže ne, žádné takové. Tady jsme zase v gymu. Já bych potřeboval nějakou silnější věc. Dobře. Už zbývá jenom jeden klíč, takže jsme to poměrně rychle dokázali. A mám ho, ty vole, to si děláte ze mě prdel, že já najdu tři klíče za dvě minuty. Takže já budu ten, kdo teď odemkne, dámy a pánové, ty pekelné dveře. Zjistíme, co se tam schovává. Tak, dobře. Šnel, on podle mě už je přetransformovaný jako dýně, podívejte se, jo. Ne! No, rychle, a jdeme! Ne! No to mě poser! No to si děláte prdel ze mě! On tam fakt kempil jak ten debílek. To oni neví, že ty dveře už jsou otevřený. Běž tam někdo, běž prostě do toho sklepa, ne ty blbče, on bude jenom čekat přede dveřma. On bude teď jenom čekat přede dveřma, no to je opravdový hrdina. Tak, co se tam, já chci vědět. Co se tam, dívejte, jak blokuje ty dveře, blbec. No, oni ho budou muset zabít asi, pokud je to možný. Co, on má červený klíč? Aha, takže jich je asi více ve hře. Jich je více, než je těch zámků. Tak, ten OG kid je neighbor. OG kid, to je past. OG kid je neighbor. Ano, správně, dobře. Dobře ho přechytračil. Ještě ho stanni, ještě mu uber a je mrtvý. Soused je mrtev. Tak, aha, když to udělá to černé asi, když je tam ta černá hmota,
Tak asi, to znamená, že to byl soused. OK, dobré vědět. Takže já jsem odemkl 3 zámky a bohužel ve sklepě nic není. Prostě jenom tím vyhrajete hru. Dámy a pánové, tohle byla hra Secret Neighbor. Je to halloweenská alfa. Doufám, že jste se bavili. Pokud ano, prosím, zanechejte nějaký ten like a koment. Dejte mi vědět, zdali byste chtěli více videí z této hry. No a prosím, navštivte i popis videa, kde je obchod G2A, PC hry velmi levně a stránka Geekbank, kde jsou má trika a mikiny. Mějte se krásně, hezké dušičky přeji a naslyšenou.